Vážený pane generálmajore, vážené dámy, vážení pánové, je mi ctí jménem pana rektora, pana profesora Václava Snášela, vás přivítat zde před budovou Vysoké školy báňské technické univerzity Ostrava k příležitosti odhalení stopy absolventa. Vaše magnificence, pane prorektore, vážený pane generále Schotí, vážený pane generální řediteli, zástupci bezpečnostních sborů, vážení členové kolegia rektora, vážení hosté, dámy a pánové. Je mi ctí se s vámi setkat při příležitosti odhalení stopy významného absolventa Vysoké školy báňské technické univerzity Ostrava, kterým bezesporu generálmajor inženýr Miroslav Štěpán je. Generál Štěpán je absolventem oboru technika požární ochrany a bezpečnosti průmyslu a celou svou kariéru významně přispíval k rozvoji tohoto oboru. V pracovním životě, zejména v období, kdy přišel na ministerstvo vnitra, se vedle požární ochrany věnoval transformaci civilní ochrany a jejímu převedení z vojenského systému od ministerstva obrany k ministerstvu vnitra a jejímu sloučení s požární ochranou do jednoho celku v hasičském záchranném sboru České republiky. Stál jako spoluautor u zrodu a prosazování nové krizové legislativy, civilního nouzového plánování, havarijního plánování při ochraně kritické infrastruktury v parlamentu České republiky. Zasadil se o vybudování integrovaného záchranného systému v České republice a o vznik legislativní úpravy hasičského záchranného sboru České republiky. Stal se tak uznávaným odborníkem a propagátorem záchranářství nejen v České republice, ale také v zahraničí, kterou doprovázel svou četnou přednáškovou činností na odborných jednáních i seminářích. K jeho pracovním úspěchům patří úspěšné zvládání a řízení záchranných prací, především pak při povodních v letech 1997 a 2002, otevření strukturálních fondů Evropské unie pro potřeby financování hasičského záchranného sboru, integrovaného záchranného systému a ochrany obyvatel, nebo vznik a zavedení bezpečnostního výzkumu v České republice. V letech 2001 až 2011 působil jako generální ředitel hasičského záchranného sboru České republiky. Během své celoživotní kariéry v oblasti vnitřní bezpečnosti, především na úseku požární ochrany, civilní ochrany, integrovaného záchranného systému a obecně krizového řízení vůbec, obdržel více než 80 tuzemských i zahraničních vyznamenání, čestných medailí, odznaků a uznání. Mezi nejvýznamnější tuzemská ocenění patří státní vyznamenání za zásluhy udělené prezidentem České republiky. Jako historicky první příslušník hasičského záchranného sboru byl 8. května roku 2001 jmenován prezidentem republiky do generálské hodnosti. Ve veřejném životě se angažoval především ve společenských organizacích, zvláště pak v orgánech dobrovolné požární ochrany a Českého svazu včelařů. Po roce 1989 stal u zrodu Asociace náčelníků okresních správ sboru požární ochrany, později ředitelů hasičských záchranných sborů okresů a byl jejím předsedou až do roku 1997, kdy odešel na ministerstvo vnitra. V současné době působí jako vysokoškolský pedagog a odborný konzultant na úseku krizového řízení, civilního nouzového plánování a ochrany obyvatelstva. Dlouhodobě spolupracuje s Fakultou bezpečnostního inženýrství Vysoké školy báňské technické univerzity Ostrava. V osobním životě dával a dává na první místo svou rodinu. S manželkou Jarmilou vychovali dva syny a jednu dceru. K jeho zájmu patří příroda, její ochrana, cestování, historie. Vážené dámy, vážení pánové, generálmajor inženýr Miroslav Štěpán je nesporně výjimečným absolventem naší univerzity, je výjimečnou osobností v oblasti bezpečnosti. Vážený pane generál, děkuji vám za příspěvek k bezpečnosti České republiky, děkuji vám za reprezentaci Fakulty bezpečnostního inženýrství, za reprezentaci Vysoké školy báňské technické univerzity Ostrava, která věří, že generuje bezpečnostní elity této země. Děkuji vám. Vážený pane prorektore,
vážení ctění akademici. Já když jsem sem jel, tak jsem přemýšlel, co vlastně je významného v životě studenta školy. Na co asi vzpomíná? No tak určitě na ty léta ve škole, že jo? Na ten první den imatrikulace. Pak je to určitě ten den státnic, kdy prožívá těžké chvíle. A pak jsou to promoce, když si zase uleví. A má to všechno za sebou a má ten společenský zážitek. No jo, ale pak je vržen do praxe, do života. A nezbývá nic jiného, než zúročovat to, co se ve škole naučil. To, co mu škola dala. A já aspoň podle sebe musím říct, že nebýt této školy, tak bych rozhodně nemohl dělat a udělat to, co pan děkan říkal. To by bez toho nešlo. Ale ono by to taky nešlo bez té spolupráce, o které se zmínil, s touto školou během praxe. Bez té by to nešlo a já z tohoto místa musím a chci poděkovat Vysoké škole báňské. Zaprvé za výchovu, já jsem to nepočítal, určitě to budou stovky absolventů inženýrů bezpečnostního oboru, bezpečnostního inženýrství. Za to, že je tak vychovává a doufám, že vychovávat dál bude, že to budou kvalitní inženýři, kteří budou schopni pokračovat v práci, kterou jsme nastavili. Také jsem si přitom vzpomněl, že vlastně tenhle obor tady v Ostravě založil kdysi dávno, někde v roce, už ani nevím, který, 68-7, taky jeden Ostravák, byl to pan doktor Řepický, jeden z mých předchůdců v Praze na tehdejší hlavní správě požární ochrany. A asi nebýt jeho, tak by tento obor na této škole nebyl. A také bych mu chtěl zdát tímto hold, i když již není mezi námi. Takže nebudu držet dlouho řeč. Děkuji Vysoké škole báňské za obrovskou práci, kterou odvádí při výchově mladé generace, obzvlášť té technické generace, protože mnozí mladí studují, ale nejrůznější obory, jenom ne technické. A já jsem přesvědčen o tom, že se bez techniků, bez inženýrů naše společnost neobejde. Děkuji, pane generále, a ještě bych rád na závěr řekl, na závěr mé řeči, poděkoval za celou Vysokou školu báňskou technickou univerzitu Ostrava za váš přínos, v praxi, hlavně za přínos a za šíření dobrého jména naší univerzity. Děkuji. Přeji panu generálovi pevné zdraví, spoustu energie. Ještě jednou děkuji za vše, co pro univerzitu udělal a ostatní přeji se na všem daří.